Těžký den, co? Poslední den školy před víkendem, venku přitom tak krásně. A co jsem dělal já? Já byl jenom u doktora, poslechnout si muziku, podívat se po nějakých těch prácičkách, oblíknul se do pracovního a pak to začalo. Teď už zase sedím v kantýně a nemůžu se dočkat, až vás poznám v sobotu odpoledne. Protože zhruba ve 4 hodiny proběhne na YouTubeovém kanále Tomů v Holokron historicky první livestream, který bude zároveň sloužit jako poděkování za 1000 odběratelů. A hlavními hvězdami tohoto livestreamu budu já, Droll Kilhor, postava ze Star Wars Galaxies a vaše dotazy. Takže pokud máte něco, na co se chcete zeptat, dorazte v sobotu o 4 odpoledne. A pokud si se mnou budete chtít jen tak posedět v kantýně nebo jít na lov, tak určitě také doraste. Server najdete v popisku videa. A teď k dalším informacím ohledně kanálu Tomů v Holokron. Od příštího týdne bych chtěl do vysílání opět vrátit pořad Q&A. Otázky ale už nebudu sbírat v komentářích, ale přes webový formulář, který naleznete v popisku videa. Díky tomu budu mít mnohem lepší přehled o otázkách, které posíláte, a budu je mít mnohem lépe seřazené. A tím pádem se mi budou snadněji sbírat, což mi ušetří čas, který budu moci věnovat kvalitě pořadu. A dále vás také čekají nějaké kosmetické změny, takže se opravdu máte na co těšit. A asi největší změna je ta, že jsem se rozhodl pořad přejmenovat z Q&A na kantýnu u Toma. Protože se mi zdá, že je to takový mnohem lepší název v rámci vesmíru Star Wars než nějaký Q&A. A poslední věc, o které bych vás chtěl informovat, je, že jsem si založil blog, na kterém konec konců běží už ten formulář. Abych byl úplně upřímný, zatím nemám absolutně žádné potuchy o tom, co na ten blog budu psát. Protože většina obsahu, která by se na blog hodila, jako dejme tomu nějaké články, tak se dají lépe zpracovat pomocí videa. Na druhou stranu strašně se mi líbí nápad na to udělat jakousi databázi české Star Warsácké fanfikce. Takže pokud píšete povídky nebo tak něco, tak rozhodně mi napište soukromou zprávu na Facebooku nebo na YouTube. A uvidíme, třeba z toho něco bude. Jinak sbírám i další návrhy, co byste na blogu rádi viděli. A na závěr vám chci samozřejmě strašlivě moc poděkovat. Každý jeden z vás mi dodává více a více energie pro tvorbu dalších videí. Svět hvězdných válek je obrovský a mě osobně fascinuje od mých 5 let. A jsem neskonale šťastný, že zrovna já vám můžu dělat takového průvodce po téhle velmi rozsáhlé galaxii. A velmi mě těší i to, že ať už jste Jedi, Imperial nebo Sith, tak se vždycky dokážeme sejít v těch komentářích a dobře se pobavit. Takže vám ještě jednou mockrát děkuju za každý jeden komentář, like, odběr, sdílení, zkrátka jednoduše cokoliv, co jste pro mě udělali. Jste opravdu skvělí. Ať vás provází síla. Navždy.